Ještě jednou dobrý den, dámy a pánové. TOP 09 bude na schůzi Poslanecké sněmovny, která dnes začíná, usilovat o zařazení nového bodu. A totiž bodu, který by se týkal vládní pozice k rezoluci Evropského parlamentu. Není to tedy tak, že bychom chtěli, abychom projednávali samotnou rezoluci Evropského parlamentu, která byla před několika týdny drtivou většinou europoslanců napříč všemi poslaneckými kluby v rámci Evropského parlamentu přijata, ale chceme probírat vládní pozici, která na tuto rezoluci reaguje. A reaguje tak, že reaguje ve prospěch pana premiéra, který podle rezoluce si musí vybrat. Vybrat, jestli chce být i politikem a zároveň vlastnit firmy, které ještě čerpají navíc tedy mohutně z dotací z evropských fondů. A musí si tedy vybrat jenom jednu z těch svých pozic. Buď to bude velkopodnikatelem a pak samozřejmě mu nic nebrání v tom tyto dotace využívat, anebo bude politikem, ale pak nemůže firmy ovlivňovat, nemůže je tedy vlastnit a nemohou tyto firmy z veřejných peněz, společných peněz, daňových poplatníků tyto dotace čerpat. Myslím, že to je zcela jednoznačné a jednoduché, ale vláda se rozhodla dát přednost zájmu jednotlivce, právě pana premiéra Babiše, před zájmy českých občanů, daňových poplatníků. Ministři se totiž rozhodli pracovat jenom pro něj, nikoliv pro občany. A my jako poslanci, protože se nám vláda zodpovídá, tak máme povinnost, podle mého názoru, se tím zabývat. Nemůžeme to nechat projít bez povšimnutí. Není to žádná banalita, jedná se skutečně o velmi závažnou věc, ke které se Evropský parlament neuchyluje každý rok, každý týden. A měli bychom tedy jasně ukázat, co my si myslíme o této vládní pozici. TOP 09 už minulý týden ve čtvrtek spustila takovou výzvu internetovou, kde chtěla dát najevo, že tedy vláda nerozhodla jménem občanů všech České republiky, a tedy ani naším, a kdo má zájem, tak se k ní může připojit. Já mám radost, že byť jsme tomu nedávali nějak velkou propagaci a tedy ta výzva běží teprve 6 dní na internetu, tak už dnes se k ní připojilo víc než 18 000 občanů. Tedy 18 000 občanů stálo za to vyjádřit svůj názor a distancovat se od této vládní pozice. Dnes budou mít příležitost i poslanci České sněmovny, budou mít možnost se k tomu vyjádřit a říci, že oni se neshodují s tím, aby se tady vlastně v rámci toho české pozice, která je vydávána jako naše národní pozice, mluvilo i jejich jménem. Mají tu možnost při hlasování o zařazení tohoto bodu a pak následně v jeho debatě a já pevně věřím tomu, že naprostá většina tady chce hájit české daňové poplatníky, nikoliv jenom jednoho velkopodnikatele. Když bych to měla přirovnat k něčemu konkrétnímu, aby jsme si to měli představit, tak je to asi tak, jako že když my bychom byli těmi čistými plátci do společných rozpočtů Evropské unie, to znamená, že bychom více peněz do společného rozpočtu a odesílali, než z něho přijímali, tak jak je to v mnoha zemích, jako je Německo, Švédsko, Francie, Itálie a další. A pak následně z těchto peněz daňových poplatníků se platil biznis jednoho premiéra, například nějaké země, která je nově přístupší, dejme tomu, já nechci nikoho poškodit, ale vyberu si Chorvatsko, snad mi to odpustí. Tak kdyby premiér třeba této země byl zároveň podnikatelem a čerpal mohutně ze společného, tak asi také naše daňové poplatníky bude zajímat, jak je možné, že jsme to dopustili. Jak je možné, že si tedy může jeho firma takto spokojeně z těch dotací, které my platíme ze svých daní, žít. V této pozici jsou teď mnohé jiné státy a i to bylo v rámci rezoluce Evropského parlamentu vyjádřeno, že není možné. A ta rezoluce nemá za cíl nic jiného, než říci, že je potřeba zamezit takovému to ohromnému konfliktu zájmů. A my se k tomu připojujeme a zároveň tedy chceme, aby se k tomu mohla vyjádřit i Poslanecká sněmovna. Děkuji.